Nejmenší společný násobek. Nejmenší společný násobek se značí NSN, jako nejmenší společný násobek, překvapivě. Tak, bacha na to, bacha, že existuje nejmenší společný násobek a největší společný dělitel. Já jsem to vždycky úplně ve škole nesnášel, protože se mi tyhle ty věci mega pletly, ale dávajte na to pozor, existují tyhle ty dvě věci. Nejmenší společný násobek, tedy NSN se značí. Tak, co to znamená? Představte si, že máme zase dvě čísla. To znamená, máme číslo třeba 30 a číslo 25. Tak, a teď máme zjistit nejmenší společný násobek. To znamená, nějaké číslo, které je vlastně jak násobkem 30, tak a zároveň násobkem 25, ale je to to nejmenší číslo. Jak to uděláme? Opět, ta metoda je vlastně úplně stejná ze začátku, to znamená, provedeme prvočíselný rozklad. To znamená, 30 rozložíme na 2x, 15, 15 rozložíme na 3x5. No a bude 2, 3 i 5 jsou prvočísla, tak jsme na konci. Tak, 25, jak ji rozložíme? No, tu rozložíme jako 5x5, a protože 5 i 5 jsou prvočísla, tak jsme zase na konci. Tak, a teď si zase, jenom pro přehlednost, napíšeme ty výsledky pod sebe. To znamená 2x3, od největšího, takže 5x3x2 a tady je 5x5. Ano, napsal jsem prostě ten rozklad tý 30 a 25 pod sebe. Jo, jenom jsem trošku přeházel číslička, nic víc. Tak, a teďkon, tak, takže tady jenom takhle oddělím, aby bylo jasný, o co go. Tak a teďkon, jak z toho vlastně vypreparujeme ten nejmenší společný násobek? Velice jednoduše, tady si představte, jako, že prostě jako nic není, že jo, takhle jakoby, jo, prostě jsou to takový jako mezery, prostě nic tam nepíšem. A teď je o to, že vy, když tam jakoby nic není, tak vždycky vezmete to konkrétní číslo, znamená tady odsaď, vezmete pětku z toho sloupečku. Tady odsaď, když je to jakoby stejný, znamená tam, jsou tam nějaký schodný čísla, tak z toho vezmete to číslo jenom jednou, to znamená opět pětku. Tady je trojka a nic, takže z toho vemu logicky hned trojku, dvojka a nic, takže dvojku. No a teď mezi toho takhle napíšu násobení, no a jsem hotovej. 5x5 je 25 a 3x2 je 6. Takže jestli se nepletu, je to nějakých 150, mohlo by být. 6x25, 4x25 je 100 a 25x25, jo, to by mohlo být. Tak. Takže vidíte, že v podstatě jde jenom o to si zapamatovat, co děláme u nejmenšího společného násobku a co děláme u největšího společného dělitele, jak ten postup je vlastně de facto stejný. Tak, nebo velice podobný. Tak, pojďme ještě na jeden příklad. Dejme tomu, že máme 36 a 40. Tak, tyhle ty dvě čísla. Tak pojďme na to. Zase 36, pojďme prvočíselný rozklad dvakrát. Ježíš, kolik to je? 18, ne? Jestli se nepletu. 18 je 2x9 a 9 je 3x3. Takže jo, a 9x4, jo, to dává smysl. Mohlo by to být správně, ne? Co říkáte? Co 40? Co s ní uděláme? No, 40, tak to snad bude trošku lehčic. 2x20. 20 zase můžu jako 2x10 a 10 jako 2x5, ne? Jo, a mám to, hurá. Tak. No a teď zase si to můžu napsat pod sebe, to znamená, já si tady napíšu 3x3x2x2 a teď si pod to nějak vhodně, tady je 5 a jsou tam 3 dvojky, že jo? Takže 2x2x2. Tak a zase, jo, tady jsou jakoby prostě mezery, řekněme, blablabla. Tak a teď jdeme zase jakoby po sloupečkách, to znamená, z toho prvního vezmu 5, že jo, 5, trojka, trojka, bacha tady jsou vlastně dvě stejné čísla, to znamená z toho vemu jenom jednu tu dvojku, ano, to, co je prostě shodný, tak to vemu jenom jednou, tady z toho vemu taky dvojku, no a když je to dvojka a nic, tak z toho vemu prostě dvojku. Tak, no a jsme vlastně hotoví, takže teď to, no a teď to ještě jako vynásobit, rozumíte, to je prostě ta nejtěžší část, takže 3x3 je 9 a 2x2 je 4x2 je 8, ježiši, to jsou čísla. Takže 5x8 je kolik? To by mohlo být 40, ne? A krát 9, takže to je 360 by to mohlo být. Tak, to znamená, že nejmenší společný násobek čísla 36 a 40 je 360.
60. Takže tohleto je problematika toho nejmenšího společného násobku. A jenom ještě, když tak možná by jako mohla vzniknout otázka, že proč to jako vůbec počítáme pro Boha. No protože je o to, že vemte si třeba, když budete mít ty čísla 36 a 40, no tak někdo vám řekne, hele, sečti mi 5 36 plus třeba 3 čtyřicetiny. No a vy teď říkáte, jasně, tak jako z nás se děje jako sčítání zlomku, ne? V pohodě. No a teďkon tady dole, že jo, vy budete hledat právě ten nejmenší společný násobek. No a vy byste jako tam mohli dostat číslo 36 a 40, ale bude to prostě obrovský číslo, se kterým se vám bude strašně špatně počítat. A když znáte tenhle ten postup pro nejmenší společný násobek, tak víte, že se dopracujete k číslu 360. No a 360, teď už počítáte klasicky, že jo, 360 jenom 36 je 10, takže 5 krát 10. Plus 360 děleno 40, to je kolik, to je 9, jestli se nepletu, takže 3x 9, no a jste doma, jo, a teď to prostě úplně běžně vypočítáte, takže 50 plus 3x 9 je kolik, to je 27, ještě pořád, tak jako 360, jo, takže 50, 60, 77, lomeno 360, tak, jo, a v podstatě dokázali jsme to jako vypočítat. Ale museli jsme prostě najít ten nejmenší společný násobek prostě těch 360, když takhle sčítáte. Jo, tohleto bychom prostě museli najít a museli jsme si to vlastně tady jakoby vypočítat. Tak, takže tohleto je problematika toho nejmenšího společného násobku, doufám, že to bylo pochopitelný. Jenom ještě dodám jednu věc. Možná vás zarazí, že prostě někdy vám napíšou NSN a někdy NSD, že jo. NSN jsme říkali, že nejmenší společný násobek a NSD je největší společný dělitel. Zase, pokud to, ono se to většinou takhle píše, že vlastně to NSD je velkými písmeny, jo? Takže NSD je teda největší společný dělitel a NSN je nejmenší společný násobek. To znamená tohleto NK, protože se píše prostě velkýma písmeny, tak já si pamatuju, že je toto největší, že jo? Takže logicky potom největší společný dělitel, jo, už podle těch písmenek, takže na konci je dělitel, to Dčko, jasný, ale je to největší, jo, abych neřekl nejmenší společný dělitel, ne, je to velký N, tak největší. No a tohleto Nko, že jo, tak to bude nejmenší, že jo, protože je to malý Nko, jo, takže nejmenší společný násobek, jo, já si to pamatuju právě tady podle toho, co ty zkratky přesně znamenají, abyste neprohodili nejmenší a největší u těch zkratek. Tak jo, takže tohleto byl nejmenší společný násobek a já se budu těšit zase příště.